teď se to začalo nahrávat. Takže vítejte u dalšího pokračování Total War Warhammer 2 a našeho let's playe za ještěry. Dlouho jsme se nepodívali za ještěry a už vím proč, protože nám tady řádí krysy. Krys nám tady řádí opravdu hodně. Pestilost, Šife, jak se jmenuješ, Upside a Seaprikč. Video na YouTube s webkou, no určitě tam bude nějaký PUBG. Hele, časy se mění, je rok 2019, musíme se nějak asi pohnout z místa. Takže, my prvé asi zabijeme tady tyhle sty. Ne, tak prej ne, tak, no, tak ne, no. Tady máme tři armády. Tady máme dvě armády naše. Zde máme koho? Gorenagara. Ten je fajn. A my tady máme vyvolený ten obřad. Myslím, že je to obřad. A zde máme Trapta. A kde je ten další? Nějaký no name. Toho neznáme. Tak, Krok. Krokgar je zde. A zde máme Roklona. Taky nějaký nováček. A Roklona. Jo, vidíte to? No počkej, jak to uděláme? Sakra. Já bych ho nejradši spojil s Krokgarem. Jo, Septrome, tak to děkuju. Hele, to nevím, jestli se ode mě něco naučíš. Vlastně jedno jo, jak to nehrát v mnoha případech. Protože člověk je bytost, která se učí z chyb a já jich dělám hodně, takže se vlastně hodně naučíš. A když ho pošlu samotného, tak síp mi ho zabije. Dobrá, hele, uděláme to prvé takhle. Pojď do Černé pyramidy. To je, jsem se měl podívat prvé, malý sídlo, jasně, dobrá. Jinak Kemry má slušnou obranu, takže to by mohlo odolat. Arkanova Černá věž má slušnou obranu, to by taky mohlo odolat. Minimálně to musí oblíhat, aby na to zautočil, kdyby chtěl. Přece jenom na pyramidu na Gašovu, my tam, máme tam hradby. Tohle z toho mě štve. Hradby. Jenom tady hradby. Tady už se nezobrazujou. Proč? Jaký důvod? Zrovna Stellaris je schyb. Ale o tom to taky je, no. O tom to taky je. Já nevím, já... Ale jako každý to má jinak. Tady nám mimochodem řádí... jak se oni jmenujou? Haha, Piráti ze Sartosy. Jo, tohle jsem tady chtěl udělat. Máš víc jako různých typů videí a let's playů a takhle. Máš let's play, řekněme takový ty jako znalostní, kde ten člověk tu hru zná prostě úplně dokonale a hraje to na nejvyšší obtížnost a předává ty informace a ví o všem možným a tohle z toho. A jo, to bychom chtěli nechat tady, s tebou jsme chtěli jít domů, to je výborně. Co dál? Karapis, kde seš? Jo, ty si tady hraješ s dalšíma skavenama. Takže to je jeden typ. Nesmrtelnost máme už. To je jeden typ videa. Zvedneme mu zdraví. Pak máte videa, kdy ten člověk jako to úplně třeba neumí, ale objevuje tu hru. A to je ideální třeba pro lidi, kteří tu hru, řekněme, taky neznají. No, ten první styl hraní je dobrý pro lidi, kteří ty hry znají na nějaký úrovni. Ne úplně třeba na tý nejdokonalejší, ale není... Ale i kdyby to znali vlastně dobře, tak vždycky ten YouTuber nebo streamer to zná třeba o kousek líp. Takže jsou... Víš, je to tady aktualizovaný taky. Oni jsou schopni se z toho něco naučit, jo? Nějakou hodnotnou informaci si z toho vzít.
Když to ten člověk, který to hraje poprvý, takzvaně blind playthrough, třeba se tomu říká taky, tak je v podstatě ideální, nebo je dobrý ho sledovat jenom v případě, že tu hru neznáte. Protože jakmile ji znáte, tak je to docela bolestivý na to. Je docela bolestivý se na to koukat. Což je třeba v mém případě. Protože já nemám úplně moc času se učit dokonale. Můžeme zautočit už. Jsme na plnou. Kdo bude útočit? Trap je zraněný. Trap je zraněný. A tohle je jenom podpůrná armáda. To nevadí. Lagy? Aha, máme. Jo, okej. Tak brutální převahu. Tak brutální převahu. Si vezmeme zkušenosti asi. Peníze nepotřebujeme, zkušenosti nepotřebujeme, mise byla úspěšná. Výborně. Tak, to nám umožnilo jednu zásadní věc, a to poslat trapta jinam. Proč si to tak seká ta hra? To bych docela rád viděl. Nesmrtelnost máme, draví, ale možná vylepšíme teďka asi trapta. By to chtělo docela vylepšit. Jestli jsou to skaveni, tak bude dobré poslat mezi jejich regimenty jednotky s berserkrom skillem. Okej. Okay. Septrom 77, vítej a díky za follow. Vítej. Mně se úplně nechce tady chodit do protiútoku. My držíme úplně luxusní pozici. Pozice, která je perfektní, protože já můžu nastavovat tady přepady a bojuju se třema armádama víceméně. Když je teda odchytnou, oni můžou projít samozřejmě. Problém je, že tady si pak dělají, co chtějí, takže nám sebrali tohle. A seberou nám zase tohle. Jo. Mám hrdiny, o kterých ani nevím, že je mám. Co je poškozeno? Ne, to mi poškodili. Okej. Okay. Jo, tohle můžeme. Dobrá. Ok, jo. Kam pak půjdete? Krysáci. No, takže to jsou dva typy let's playů. Řekněme nějaký vzdělaný, nějaký jako první, a pak je zábavný. Že ten člověk jako třeba. Tam už ani nezáleží na tom, jak moc to umí hrát, většinou to uměj, průměrně řekněme, ale jsou extrémně zábavní u toho, což není můj případ. Takže já to jsem většinou ten, kdo to hraje jakoby na ten blind playthrough, že prostě o té hře moc nevím, jdu do toho prostě naslepo. Jasně. Jaká je frakce moje nejoblíbenější? Jsi zvědavý. No, co se jakoby, to je spousta lidí už znám, co se nějakýho lore a všeho možného týče, tak. On mi dal obléhání. A ty nájezdujou. A ti nájezdujou. OK. A to je kdo tohle, prosím pěkně? Dobrá. Mně přijde, že jak jsme jako zesílili, jo, jsme dobře na tom finančně, ekonomicky, máme hodně armád, jsme silní, ovládáme velkou část světa, tak najednou se tady objevují hrdinové a šlechticové, který vůbec neznáme. Takový to, jak když vyhrajete ve sportce a najednou se vám ozvou ty lidi, kteří jste 20 let neslyšeli a neviděli. To je podobný.
Co se týče nějakého lóru a pozadí a jako vzhledu a chování a typu jednotek a tak dále, Skaveni. To mám rád už prostě z knížek a, jo, a ze všeho. Herně mi úplně nesedějí, já je herně moc, já za ně prostě neumím moc hrát. Hrál jsem ten jeden let's play akorát, takže nemůžu moc soudit, nic dalšího jsem nehrál, ale co se týče jako herního stylu, mě nejvíc mi vyhovujou, nevím, jestli mi to za ně jde, ale vyhovují mi trpaslíci, vyhovovali mi lesní elfové, ještěři jsou fajn, ale ty jsou fajn, protože jsou OP, stejně jako lesní elfové. A tak. Proč mě obléhá? My máme jako... Si to zabojujeme, no. Pojďme si to zabojovat, že jo? Nazdar, Norte. Vidíš, já už tě můžu jako pozdravit taky. Ha. Jsem prachatej, co? Co věci? Hezká mapa, taková zajímavá, rozmanitá. Ten písek je všude takový jako jiný. Mucísek, nazdar, Tyfo dneska, čau, vítej. Já třeba hru nemám, lore neznám, ale líbí se ti zelenokošci. Ty jsou pěkný. Mně se líbí docela rozmanitost jednotek jejich. Jako jo. Ono by bylo asi lehčí možná říct, který frakce se mi jako nelíbí. Takhle, z hlediska jednotek se mi líbí asi všechny frakce. Chaos se mi nelíbí. Jo, chaos nemám moc. Ne, chaos ne. Chaos jako moc nemusím, ale co ještě? Bretonské jednotky se mi moc líbí, protože připomínají ty středověký různý vojáky a rytíři a všechno, to se mi na tom strašně líbí, jak je to udělaný. Podobně jako říše, že jo? To je zase jako po pár století napřed, ale budíš. Ale strašně blbě se mi za ně hrálo. Hrozně blbě. Ten let's play skončil dřív, než pomalu začal. Necháme to takhle. Oni mají katapulty, co nějaký? Jo. Jo, oni mají dvě tyhle ty bestie. No ty krás. Nope. Hoši, jdeme pryč. Jdeme pryč. Zdrave. Hele, zahrajem si na Patriota, ne? Vyjdeme tady s milicí na vršek, vystřelíme dvě dávky, pak se rozprchneme, jakože ztrácíme morálku a tady bude čekat obrovská armáda, která je za dupe. Co, viděli jste Patriota film? Mel Gibson? Děsně historicky nepřesný film. Patosu až na půdu. Počkej, hele, my si tady necháme tohle, abychom je viděli. Nebo ne? Tak. Abychom viděli, co tam má. Jak to rozdělíme? Potřebuji zabít ten katapult. Má jeden? Má jeden. Dva. Však. Ne, to je dělo. Jo. Takže v podstatě dva. Co na to použijeme? Tyhle dvě jednotky. A jízdu? Jízdu ne. Jízdu na to nepoužijeme. Nechceme náhodou útočit spíš? Budeme útočit. Kašleme na obranu. Máme početní převahu. Můžeme si dovolit útok. Ne. Dovolíme si útok. Pojďme si dovolit útok. Přímý útok. Brutální síla. Ještěří hordy. Před. A jo, akorát bych to vzal takhle s dovolením, protože tady mají ty velký bestie nebo ty velký jednotky. Zumažlíza. Já mám vždycky chuť udělat
útok takhle s tou pěchotou, kdy ta pěchota se vlastně tady ve středu rozevře a proběhne tahle sta do střed. Do středu a vrazí tenhle klín a tahle sta se jakoby takhle natočí a oddělí ty jeho armády a tohle proběhne a ale nikdy to nedám. Máme hodně různých potvůrek. Výhoda proti velkým. Že bychom tam poslali Karnosaura. Tihle máte zbroj prorážející. Kde máte velký nějaký jednotky? Tady máte Havěť, jo? OK. Dropky pošleme na Havěť. Ty sem. Russia style. Samozřejmě. Zničit. Ano. Teda, co? Ne. Skavení ne. Krogar. Bude v čele, teda skoro. Jízda tudy. To je všechno. To je fakt všechno. A vy byste mohli... Třeba sem. Uvidíme. Tak. A vás zamkneme. A zbytek už zamykat nebudeme. Vás si uděláme do skupiny. A s váma jdeme vpřed. Jediný teda, co mi vadí, je, že nemáme žádnou artilérii zajištěny. Oni mají dostat, tak mě přesuní, takovou slabou artilérii. Ale to je jinak. Že by to chtělo schovat ten overlay na streamu, ale to bohužel teďka nemám jak udělat. Jo, tebe si tady podávaj, co? Hele, přišli nám posily, mimochodem. Takže, hoši, vy vylezete na tenhle kopec, jo. A půjdete na to. No, vás si dám taky asi do toho a vy zaútočíte tady na všechno. Proč na mě jdou kadidelnice? To nevím, ale proč ne? Beru to. Pojďme zaútočit na tohle. A tady máme jednoho Karnosaura. Tak, co máme za kouzla? Já už vůbec nevím, co mám. Velké zranění, silnější proti mnoha jednotkám. Sešleme menší baráže kouzel. Pojďte na ně. Jednička sem. Ne? Jednička je tohle. Aha, OK. Sem, dvojka. Sem. A vás přece jenom taky zamknu. Na střed, tak. A tebe pošleme na ně. Prostě jdeme na ně. Ty máš, všichni mají. Dobrá. To vypadá, že se může mít kochat asi, co? Pojďme se kochat na chvíli. Jako tu bitvu vyhrajeme, samozřejmě budeme mít větší ztráty, než kdybychom to nějak hráli. Wow! Oh! Jak zdrhaj! Pardon. Ale řve to strašně brutálně. Teď jsem si toho všiml, omlouvám se.
Pojďme na ně, pojďme na ně. Kde máme všechny naše... Ne, ne, já se v tom nevyznám, je to bordel prostě. Hele, vy tady stojíte a nic neděláte. Ej, spousta stojí. Ach jo. Kde je Krogar? To nejseš Krogar. Pojď! Je v tom bordel, čete! Oh. Au, tady dostáváme, au, tady dostáváme na frak. Ale je to hezký. Moc hezky se na to kouká. Jsou noční běžci, ne? Mihotaví běžci. Tak čok tak. Dělejte, přeběhněte. Aaaa, oni jsou vynalézavé krysy. Na blízko! Ten Karnosaur byl jasný, že bude mít velké poškození. To ještě dává. Flí, flí, flí! Sorry, hoši. Vytáhli jste si černýho Petra. Tady zajímá běží. Ty krásotem. A co jsou... To jsou otroci, aha, tak to jo, proto. Chudák. Počkejte na mě! On říká, pojď zpátky. Jo, oni už, oni zuřej. Proč ho nezabije? Ono nemůže... Zap tohodle. Ono nemůže dostihnout. On, on ta blok. Je naštvaný, je frustrovaný, chudák. Ach jo. To byla zajímavá bitva. Jo. Ty jezdci, jak to, že tam utrpěli takovou brutální tu, proti čemu tam byli? Co měli na tom levém křídle? Pěchota nakonec neutrpěla takový ztrát, jak to tam vypadalo. Karnosaur teda ten dostal od toho, jak se to jmenuje, talenta. Bestie hnusná. Tam dostal, to bylo jasný, ale díky tomu nedostala pěchota zase, takže pohodě. Asi, ta jízda, to by mě zajímalo, od koho tam dostala, jestli od té havěti, co tam byla, nebo možná tam byli ti vrhači varpového ohně, to je dost možný. Ten otrok. OK. 34%! Ah! Ale nestavuje se to na Karnosaura. OK. Ještě přežil Parchant. Jak přežil, no. Já doufám, že od toho Karnosaura nepřijdeme. To by bylo nemilé. Ale bojovat to znova nechci, to je ta ztráta času. A, oh, dobrý. Pohodě. Budeme doplňovat? Asi budeme doplňovat. Dobrá.
Se Skavena by nám to šlo, se Skavenama by nám to šlo, protože ty jsou chudáci takový slabý vůči nám. To není úplně dobrý protivník. Nebo my nejsme jejich dobrý protivník. Jo, takže tady nebezpečí víceméně pominulo, tím pádem tebe se můžeme s tebou se můžeme posunout semhle, jestli teda nevyrazí tady Khedgar na ně. Fileš? Zase, neznám, odkud je. Je to tady, to jsou ty noví, aha. To jsou ti noví. Fileši, co ti dáme? Asi ti dáme... Zvyšuje magické rezervy, no, můžeš taky Huku kouzlit. Tak, a ty máš taky, jo. Ta jízda dostala dost z kavalérie, myslím. Oni nemají kavaléry, Skaveni? Tam nebyla... Skaveni kavaléry nemají, tam byli... Nalevo byli... Koulometači tam byli, vrhači varpovýho ohně a dva regimenty bouřní havěti. Oboje si myslím, že by mohlo napáchat takovýhle jako mega škody, takže jo. Skaveni jedou na počty a studenokrevní zabijí jich co nejvíc. Jo, to jo. Ale prostě když dáš dvě armády, jo, nedokážu si představit, no asi je to o stavení těch armád, jo, třeba v multiplayeru, jako jak bych to udělal, kdybych měl postavit, ty mi zabrali ty parchanti, tady. Kdybych měl postavit za stejný body armádu pro Skaveny a armádu pro ještěry, tak mi přijde, že ta ještěrská prostě musí zvítězit možná. A je fakt, že zase asi nekoupíš pro ještěry tolik jednotek, nebo rozhodně nevylepšíš. Nevím, těžko říct. Multiplayer tady nehraju, takže... To je takový sraz. S nima taky válčíme mimochodem. Ale nevím, co tady budeme dělat. Karapis může maximálně... Kde mám ten ovladač tady? Ne kavalerie, ale katapulty a tak. Katapulty a děla byly vpravo. Tam jízda nebyla. Jo, podle mě to byla ta bouřná havěť, která se přesunula, anebo spíš ty vrhači a koulometači. To muselo být něco z toho. My můžeme hrdinu a poškozovat, ale oni žádného hrdinu nemají asi. Narušit doplňování. To je asi marný. Co s tebou, kamaráde, tady? Možná leda levlovat. To je jediný, co teďka můžeme asi dělat. Levlovat. A to máme naplno, nesmrtelnost máme. Toxiny z džungle dáme. Dál. Tady je poklad nějaký. Nevím, kam půjdeme. Ale poklad, tak půjdem tam asi. Tak asi ty vrhače. Já si myslím, že to byli vrhači, koulometači nebo havěť, protože... To by tak odpovídalo. OK. Další nějakej hrdina? Ty jsi plnej, nejsi plnej, OK. Bys mohl, můžeš... Nemůžeš zranit hrdinu, nemá blokaci, ach jo. Krako. Vlastně díky tomu, že mi zničili Quexotl, můj obřad už teďka nefunguje. Jo, způsobuje přirozené ztráty nepřátelským vojskům na mém území, protože to není mé území, to je škoda. Ale já budu muset asi vyrazit, protože...
Nám běží ten rituál a myslím, že mi někdo minule říkal, že vlastně teďka jsou skaveni a pak přijde chaos. Takže... Aby nám prostě nepřišel chaos do toho, že tam máme ještě 3 armády skavenů, to by nebylo úplně dobrý. Itza chce vojenské spojenectví a ještě chtějí platby. Hele, ale já jsem pro klidně, proč ne? Jinak, jak jsi říkal o chaosu, že jsou tvá nejméně oblíbená frakce, tak po přečtení knihy jsem taky čekal tu frakci asi 1000x lepší. No. Já jsem jako... Jsem se s nima setkal vlastně jenom v zabíječích, že jo? Nečetl jsem žádný jiný knížky, kde by se vyskytovaly právě jenom v zabíječích. A nejvíc se vyskytují v zabíječí bestií. No, ještě zabíječ démonů, že jo? Protože tam vlastně jdou zabít toho démona v tom bývalém trpasličím městě nebo té pevnosti, která je oblíhaná chaosákama, ale vlastně pak je velký útok na Prák, myslím, že. V pětce zabíječ bestii a tam se vlastně dozvídáme i něco, nebo tam se podíváme na ten příběh i ze strany chaosu, takže tam je to jako vidět hezky, ale ne. Jako tady ve hře mě úplně nějak nenadchly ani ty jednotky. Vypadají prostě stejně, akorát, nevím, nějak se mi to nelíbí. Co tady děláš? Okej. Ty jsi nám vyleveloval. Hele, já nevím, to bude asi jedno, tady něco prostě mu dáme. Čau. A nebo ne, dáme ti tohle. Čau. A... Jo, ignoruj to, hele, ignoruj všechno. Je v pořádku, tady můžeme něco stavět, nebo... Tohle, no to je jasný, to tady chci postavit. Už to tady ještě není. Tady... Proč ne, máme na to teďka peníze. Dlouho jsem se tomu vyhýbal, tady nám zbývá co? Veřejný pořádek, ale ten nepotřebuje, tady máme pořádku plus 42. Plus 42 pořádku, jo, mimochodem. Hezké. A... Počkáme ještě kolo na Karnosaura, až se vyléčí, anebo... Nebo vytáhneme. S Krogerem. Otázka je, kde... Jo, počkej, kde máme ty sídla? Tady máme jedno sídlo, Kemry. Takže Kroger tady musí zůstat. Kroger nikam netáhne. Kroger tady... Ale ta horda ti přišla Fatelovi lepší? Jo, to nevím, hele. Hele, nazdar Vojto, moment, jsem na doktorově streamu, mě ta webka strašně mate. Co, člověk si jednou po 5 letech dá webku a hned je z toho halu. No prosím, to jsou hodný krysy, že se nám tady takhle rozdělili. Takže... Jsi nesmrtelný už? Jsi už nesmrtelný, no vidíš to. To je Seeking, aha. Mečem už štítem. Rychlost. Dáme ti rychlost. Seekingu. Tak. Trapped. Gorenagar. Pošleme A tým nebo B tým? Pošleme A tým asi. Ty můžeš zranit hrdinu, ale oni nemají, jo, mají tady 29, auč. 40, auč. OK. Kdo bude útočit? Trapped anebo Gorenagar? Trapped. Ty máš přepadový, ale... Můžeš se prosím tě jako někam, tady, už je tady strašně naňácano všechno. Takže zautočíme, takhle, on se stáhne. Nestáhne. Hele, já bych to možná i bojoval, protože je sranda proti Skavenům to bojovat, ale je to zase taková moc velká ztráta času, takže to asi bojovat nebudeme. Čekají nás jiný bitvy. Čekají nás jiný bitvy, hele. Kolik máme? 25, že jo? 25.
Dáme v obou mu, kdyby náhodou, uvidíme. Tak, čekají nás bitvy se... s chaosákama. To bude zajímavější. Jo, on je až tady ten parchant. Se mi nelíbí ale, že až tamhle. No ale teoreticky by tam mohl jet Mazdamundi. To by mohl. Ten se tady nudí. Tak jeď tam. Ty jeď sem. A kašlu na poklady. Jedem domů. Musíme se tam dostat. Máme na to pár kol asi jenom. Takže tak. Jinak udělej další sérii z těch starých frakcí z prvního dílu, protože je to větší sranda s víc frakcema, tak... To já spíš přemýšlím, jak omezit tyhle ty 50-dílní, 40-dílní série, než abych... Když žádný můj hrdina nemá blokovat armádu, všichni mají hradby... Narušovat doplňování a hrdina. Já potřebuji někoho, kdo má blokování, abych mohl blokovat pak chaosáky. Tady jsou mi k ničemu. Protože ty série jsou strašně nadlouho a já to nestíhám nějak rozumně točit. Takže to pak točím půl roku, tři čtvrtě roku a zbytečně mi to zabírá místo. V rozvrhu řekněme. A... Úplně už jako nechci, no. Jo, počkej, tady máme blokovat armádu, no to je krásný, takže tebe zablokujeme za 37%, nebo tebe zablokujeme za 9%. Těžká to volba, zkusíme tebe. Úspěch, ty vole. To jsou věci. Kdo ještě? Silité, na tebe bych zapomněl, kamaráde. No, máme... Je od začátku, skoro od začátku jeden z našich agentů, hrdinů. Já doufám, že mi to nespadne, ta hra. Nazdar Bondry, vítej! No co, no. Tak ty jsi byl, doktore, takový bezwebkamerový, tak jsem z toho trochu vedle. Přičítám to na vrub spoustě sněhu. Jo, může za to sníhala. Může za to sníh. Přepadení. Jak říkám. Pojďme... Oh. Tahle frakce už se dvakrát zkonfederovala. Prve vznešený elfy a řád učenců na řád učenců a teďka řád učenců a tyranok na řád učenců. Oh. On mi krade technologie, to je parchant. Přepadení bylo odhaleno. Myslím, že nás to úplně netrápí, že nám odhalili jedno přepadení. A proto jsem tam dal dvě. A my tady máme co u něj? Karnosaury, Stegadony, Bastiladony. To je... Jo. Dáme, podpoříme furt tohle ještě. Tak. A tady máme poslední. Wow, všichni vylevlovali. Noise. A... Noise. Kolik máme saurů v téhle armádě? 5 saurů. Vy chrámový, tři jezdce. A... Pojďme základ... Kolik je to, 14? Nebo mu dát chladnok... pojďme vylepšit tu pěchotu. A které... Jdeš vybít verbež, jo? Jo, nazdar FIFA. Musíme vyprášit kožichy. S Skavenům. Jo, dáme ti tohle. Vždycky to vypnu, já to můžu přepínat tam. Síla zvyku. Dobrá. Takže Gorenagar a Trapt. Takže historie se opakuje.
Krátce mi tam jako ty armády nevlezou? Jo, nevlezou. On tam nechce jít. A s tímhle se nemůžu posunout, aniž bych... No, tak to budu muset zvládnout dvě armády. Jo, ano, ty to zvládnou úplně v pohodě. Dobrá. Běžte zpátky. Tahle roklina, to je zlatý místo, hele. To je úplně... jaký požehnání si dáme? Icla, choteka, body zdraví, ne. Zbroj, náklady na udržování, možná. Síla, ne. Vliv, ne. Ne. Přepad. Hele, přepad. Náklady na udržování. Je Sparta. No, to je Sparta vlastně, víš to. To je ono. To je úplně přesný. Už je 8, tak dobrou všem. Hele, měj se Azraeli, díky, že se stavil. Uvidíme se zase někdy příště. Čau. Kolik máš Stegadonů a Bastiladonů? Jednoho Karnosaura. 6 saurů. Držte pozice. Pojďme dát tohle. Tak. Silendur se shledá zase s Krokgarem po dlouhé době. Karapis se taky vrací domů. Dobří rodáci se vracejí. Ten mi tam furt nájezduje. Jo, ne, už nenájezduje. Okay. Černý nájezdník. Má to v popisu práce, no, evidentně, tak se na něj nemůžu zlobit asi. Šedá skála, ty tady nemáš žádné opevnění, to je docela blbé. Bych musel něco zbourat. Roklon. Pojďme do Marteku. Půjde to vzít, nepůjde to vzít. Nepůjde to vzít. On už snad nejde vzít. Nějaký jdou přece vzít, když nemáte... když máte pochodový. Pojď blíž, tak. Co jste jsme zapomněli? Tebe jsme zapomněli. Jsi nesmrtelný. Zvíře máš. Smrtící útok, rozdavač rán, zízvený. Hele, dáme ti ještě tady. Tak, výborně. Kdo ještě? Krako, ty pojď sem. Nechci. Nazdar. Čau. Teď už jenom musíme čekat víceméně na chaos. Jo, a já viděl... Já jsem viděl, že mu tam zůstala ta malinká ta. Já jsem to schválně odklikával, aby to tam neměl. The last stand. Last defenders. Co to je za armádu? Lord Voyeldort. Dobrý jméno. Jo, teď chcete obchodní dohodu, jo? Ty mláho. To je, prosím tě, z obřadu. Hned jak jde kolo, tak ti to ukážu. Jo, půjdou na pivče, do které po dlouhém čase. No to víš, že jo, ty si daj do nosu. Pak to z chlapečku, ale po... To z hodně po. Nebudem to bojovat. Já myslím, že to prohraju. Ale evidentně ne. OK. Proč ne? Co, chcete válku? Jo, mír. Jo, my jsme ve válce. Ty chtějí mír. Hele, tohle z toho aspoň po 200 kolech se konečně změnilo, protože to změnili tu mechaniku, tý spolehlivosti, tak teď už jsme střední. 200 kol,
jsme v tomhle let's play byli nespolehliví a nemohli jsme v diplomacii dělat absolutně nic. Pak muselo, hele, stoupenci chaosu, muselo vyjít DLCčko, abychom mohli něco dělat. Rituál zahájen, jo, teprve tenhle, no, tak to si zahajujte, jak chcete. Nepřítel byl zabit, jasně, jasný. Tak, oni dost možný ještě můžou přijet odsaď, jo? Tady máme Teltikvu a chrám Lebek nechráněn. Ale kde jsou stoupenci chaosu, mimochodem? Uvidíme to. Tady mě zatím trošku děsí, že tady je jenom Krokgar, jo? Ale on se teda blíží... Možná stoupenci chaosu jsou kvůli jejich rituálu. To je možný. Ale blíží se Silendur. Se svou armádou. A máme tady tohodle Roklona. Ten se může asi vrátit teda. Počkej, nemám tady nějakýho... Mazdainzi, já jsem už myslel, že to je Mazaríny nebo něco. že mi sem PUBG nějak leze. Vůbec ani, ne, počkej. Vůbec ani ťuk. Dobrá, no, tak vás toho se nezbavíme tady asi jen tak. No, zbavíme, počkej, to víš, že se ho zbavíme. Ratoka, náš nejsilnější. Pojď Rataku. Ty pojď zase zpátky. Tady už není nic k vidění. A tohle tady vylepšíme. Ale, tebe jsem neviděl, sakra, tebe jsem přehlídl. Svengor, co to je za frakci? Válečná tlupa vran? Že bychom se žvejkali? Cestou? Ne, dobrý. Nejsme ve válce. Tady není nikdo? Nový systém pokladů zdá se mi být lehce na prd. A ten předchozí, ano, ten byl OP zase, moc. To už mě tady štve, to, tak to postavíme. Moc peněz snadno získaných. Chceme se ještě s někým hejbat, Trapt ne. Karapis, jo. Krako, ne. Martek, vylepšíme. Gorenagar, ne. Oh, hello, Zlatlan, to jsem úplně zapomněl, kamaráde. To si to ne. Jo, ale zapomněl jsem na Mazdamundiho, toho jsem přeskočil určitě. Vzal jsem tu válku, jen aby to tady nedopadlo jako ve Stellaris. Ty jsou slabí. A pojedeme po souši, anebo vezmeme to tudy asi. Co můžeme stavět tady? Nic zajímavého. Mě zajímá, jestli si to sčítá ty 4% navrch. Příjmy z kořistí po bitvě plus 4%, jestli to fakt jako, když tu budovu mám 5x, tak mám vlastně plus 20%? Asi jo. Jsem se nikdy o to jako nějak to nepídil, ta hra to neříká úplně vyloženě. Ale... No, proč ne? Tak. Jsem zvědavý, kdy to přijde, jsi na 10. kole, jsem myslel lehce, že to přijde po porážce. Mimochodem, můžeme konfederovat? Ne, ale můžeme obchodní dohodu. Hurá. Sláva. Konfederace by byla fajn, to by se mi splnil sen v tomhle let's play. V téhle sérii, to by se mi splnil sen, kdybychom jako skonfederovali. To by bylo bomba. Když tak, pokud něco chcete nebo se ptáte, tak mi tam hoďte jméno moje. Jako, jo, ten zavináč a moje jméno, abych to viděl červeně, protože já to tady ztratím. Mně se to tady ztratí. Jedle, nespolehlivým se staneš, i když vyhlásíš válku někomu, s kým si přednedávnem uzavřel mír. Aha, ok. Já myslím jenom, že třeba poruším třeba nějaký smlouvy nebo něco takového.
Posílím tedy prachy, oni jsou jako Harpagon, potřebují prachy, OK. Ty chtějí taky mírovou smlouvu. Proč ne? Stoupenci chaosu, ty jsou podle mě kvůli Skavenům. Dělej ten rituál. Spojili se proti nám. Tak jo, no. Můžeme jim to? Můžeme jim tak ze srandy dát zoufalá intervence. Počkejte, tohle by měla být zoufalá intervence. Za zoufalý 2000. Tohle sedí. A tohle by měla být prostě maximální intervence, ne? Zoufalá intervence. A stále se mi nelíbí, že nevidím... Že to nevidím. A teď to vidím, protože to máme odhalený, ale... Co to je za armádu, pro boha? Co to je za... Ty kráso. No. Tak jo, no. Tak hodně štěstí, Skavení. Do prkínka. Ne, what the f... Člověk... Ne, nebudu se k tomu radši ani vyjadřovat. Pojď ho zabít. Jenom 68%. Ale přesto uspěl. Naratoka je spoleh. A kam s tebou, kamaráde? Pojď do kamery asi. Hele, jak dlouho už jede ten stream? Je na to příkaz. Ale já ti to řeknu. Hodina 20 minut. Já vím, že se moc vykecávám, ale... No jo, no. To jsem celý já. Ale víte co, to uděláme to asi jinak už takhle, uděláme to takhle normálně. S těmahle, s tebou asi nic stejně nechci dělat. Tebe chci přesunout sem. S tebou nic nechci dělat. S tebou nic nechci dělat. Pradžiol, tyhle, kde seš? Ty jsi už Silendura. No tak to jo. Proč ne? Ne, jasně. Je to zoufalý pro ně. A je. Už jsou tady. Jo, tady jsou. Oj. Vždycky přesunen přes celou mapu, jenom abych tady viděl toho agenta, jak se pohne. Proč ne? S tebou se za 35 tisíc sloučila v konfederaci. To je slušný, no. Asi jo, hele, asi vyzkoušíme. No, vyzkoušíme. Nevím, jestli to teďka úplně chci zkoušet, když jsme... A, zahájili rituál. Oni mají už všechny ty sídla, jo. Počkej. Blátivé ostrovy. Lotern a neznámá osada? Lotern a tady tahle, aha. Tady je nějaká osada. Tady je osada. Tam je osada. To byla technologie. My jsme vyzkoumali technologii. Je tady něco ještě jako vojenskýho? Pá, to, že to je velení. Myslím, že velení úplně nepotřebujeme asi. Ať mi dá tohle. Ratoku,
kamaráde můj, milý, zlatý, pojď zpátky. Tady se nám, myslím, že někde urodili. Tady se nám urodil chaos. 40-kovej. Iber, Tamar a Grom. OK, co chtějí dělat tady, ale nevím, protože tady nemám žádný sídla, který provádí ten rituál. Co se stane, když mě do 12 kol nezničej? Vyhrajeme? Asi jo. A tady máme... To jsou, to je ta tlupa... To je tlupa orlů, tam byla tlupa vran. OK. Silendure, no teďka to není úplně ideální, co? Pojďme sem. Do Lašíku. No, přijdeme o palác. Lašík by se mohl ubránit. Pokud nezautočí všema třema, pokud jo, tak se neubrání. Když tak posílej 5000 za kolo, až pak po 5 kolech tam pošli finální 3500. Tak se mějte, že musím opustit vás čau. Měj se, Michale, díky, že jsi se stavil. Někdy příště zase. Tak pojďte sem, hele, pojďte sem, hoši. Tady teda jako nic není, to se mi nechce líbit. Počkej, to je nějaký divný. Vy chcete říct, že... Jdeme na průzkum. To nic není. Ani z moře tady nepřišli. OK. Počkat, a Vampire Coast ještě žije nebo ne? Jako myslíš, že jako Let's Play? Nebo tady frakce? Pošleme dvě armády? Na pomoc, na sever? Pošleme dvě armády. A zatím je necháme, ale jenom... Tom. A na verbu tady třetí armádu, no, další armádu. A... To jsou slabí šlechticové. Devět. Co ti dáme ještě? 240, okej. Pojedeme klasiku. Ne. Pojedeme klasiku, tak. To vyšlo. Co to nemrtví, tak proč se ptát? Teď zdrháš. Co máš? Odolnost vůči střelám, obrana zblízka. Pravděpodobně to dáme na nějakou jízdu. Bonus čelním útoku, taktéž. A velení. A... Necháme nějaké pěchotě. Tak. Toho jsme se zbavili. Hmm.
Dobrý je za tři. Žíš říct, co, výborný. Ty taky nemáš ještě plnou. Počkej. Co ti chybí, kamaráde, co ti chybí? Pěchotu máš. Jízdu by to chtělo nějakou asi. Ne, jízdu máš 4 regimenty. Víš, co by to chtělo? Toho hrdinu by to chtělo asi. Že jo. Jo. Tak jo. Hele, já ti dám jednu... Je vtipný, jak ty Kroxigoři jsou jenom za jedno kolo v globálu. A mimo Kroxigory. Zbroj prorážející, chaos má hodně zbroje. My nemůžeme Sotekův obřad provést, škoda. Ale můžeme provést tohle. Budeme získávat nějaké zkušenosti aspoň. A můžeme odkliknout další kolo. By mě zajímalo, co tady chtějí dělat, parchanti. Jo, tak se nepodíváme, protože tamhle se bude přesouvat. Oni tam budou ničit ty moje sídla, ale to je mi tak nějak asi v celku jedno, možná ve výsledku. Ne, prostě to nejde. No vidíš to. A to jsem tam taky čekal asi 50 kolů. Hele, naše intervence žije ještě. Jsem se chtěl podívat na ní vlastně. To jsem se chtěl ještě podívat. Tu bitvu s Skavenu s harcovnickou těžkou jízdou bych chtěl vidět. Aj. Já radši asi ne, hele. OK, naše intervence je kde? Ica tady řádí, to je výborný. Kde máme intervenci? Tady máme intervenci, co dělá? Obléhá. To je šikovná intervence, tady mají armádu. Thrin. Tady je tlupa Vran, tady je Zlatlan, tady máme Tlaxtlan. Nejepičtější jednotka v Total War Warhammer? Wow, tak ale to nevím. To fakt netuším. Vypadá to, že chaosáci tu nejsou. Přemýšlel jsi někdy o Total War Thrones of Britannia? Přemýšlel, když to vycházelo, nebo než to mělo vyjít. Pak už ne. Jo, ten jde na ten ostrov a ti dva si tady... Nevím, co dělají. Přemýšlím, jestli ho mám... do Lašíku poslat. Jestli tam odolá dvěma armádám. V tom případě ale vyšleme k... Tady fakt není nikdo? Je to přijde nějaký divný. Okay. Vyšleme Krogara, no, v tom případě. Já celkově... chceme tohle? Je to Mazda Inzi jenom. Jo, počkej. Okej. Okay. Ale jo, proč ne?
Celkově jsem přemýšlel, co s historickýma Total War. Jestli to hrát nebo ne. Třeba teďka jak vyjde ten Three Kingdoms, jo. Co s tebou? Tobě můžu naverbovat armádu asi. Čenda, hele, to je Čenda. Čendo, co ti dáme, Čendo? Krvavá čepel. Čendovi dáme krvavou čepel. A jo. 11 kol. 11 kol. Thrin, pamatuješ na něho v sérii z Skavenu? I na Srika Bastiana? Jo. Byli tam. A co třeba skavenští otroci? Zbůh je velký kouzlem. Skaveni jsou takový krásný kanon fodr, no. To je prostě... To je věčnej, tak vděčnej protivník do bitev. A protože prostě se proti ním hezky bojuje v mnoha případech, když máte skaveny. Teda když máte ještěry, že jo, nebo... I když by mě zajímalo, ty bláho, taková bitka lesních elfů proti skavenům. Skaveni a lesní elfové. No, vzhledem tomu... Oh. Krisa. Was discovered, its purpose remained unclear until now. It was the catalyst to weaken the vortex and goad the other races into action. They knew the reptiles would seek to bolster the failing vortex, but they were ready. Every ritual cast, the magic was stolen. Absorbed into the horned rat's bell. Now soaked in ritual power, the bell will be moved to Ulthuan's heart. If it tolls 13 times, the horned god shall emerge from the vortex, the world doomed. God was gone. Alignment is close. But Sotek's nemesis may yet bring ruin upon us all. The insidious Skaven seek to bring their terrible god into this world, mighty lord. This must not come to pass. Continue your course of action. Crush the noisome ratmen and take control of the vortex for yourself. Moc krásný video.
Moc krásný video. What the fuck? Zdráme! Zdráme! Ale mimochodem vidíte to? Já se můžu znova hejbat. Je to dobře, že ta hra na to zareagovala. No nechceme zautočit, co? Asi úplně na ně, jako... Asi jako ne. Au. Au. A jo, dobrá. Dobrá. No, on je v rámci obrany. Ale přemýšlím, jestli ho nedat ještě blíž, teda. Ale je v rámci obrany, takže to je v pohodě. A ty tři armády... Jo, ty tady zůstaly, ok, tak jo. A počkej, a ta třetí šla kam? Jedna, druhá. Byla třetí. Tady. Ta šla někam do háje. Hele, vy mi nepomůžete, protože vy už asi 10 kol sedíte na přirozených ztrátách a necháte se pomalu zabíjet. To je od vás krásný. Co máme tady? Hele, jo, při boji proti Skavenům. A já si říkal, proč mají to proti Skavenům? Ty tu sílu zbraní. Ty první dvě armády si měl zkusit oslabit, ostatní by tam nebyly jako posily. No to sice jo. Ale... Dobře, tak jako porazím je. Pravděpodobně bychom to museli bojovat. Měli bychom ztráty. A pak se na mě vrhnou všechny čtyři armády a přijdu o tyhle dvě armády. Takhle, když na mě zaútočí, tak stejně nemůžou bojovat víc jak dvě armády najednou. Aspoň tady máme ještě posádku, kdyby náhodou, jakože třetí armádu. Nevím. Uvidíme. Jsem zvědavej, s čím přijdou, ale nechce se mi tam úplně... do nich nějak extra moc... ne... rýpat. Ale... to je nějaký pomalý, ne? Tady vypadá, že nic není. Přesto se mi nechce odsud odjíždět. A mám ještě něco za jedno kolo? Nemáme, já jsem blbec, že jsem ho nedal do toho sídla, to byla chyba. A... tebe sem. Tebe sem. Co teď? Počkáme, uvidíme. V Totalware je maximální počet regimentů na mapě 80, tak stejně vám budou během boje přicházet posily. Ha. OK. Já myslím, že 40 maximálně. Nezáleží to náhodou na nastavení ve hře. Protože mě vždycky přišly...
jenom dvě armády, když jsem měl tři, jako do té velké bitvy. V automatice je to asi jedno, ne? Všichni levelujou. Pojďme to urychlit. Tady se nic neděje. Tady teoreticky se na to můžeme vykváknout a vzít Mazda Mundiho. A nechme ho tam, nechme ho tam. To stejně, než by tam dojel, tak bude po všem. Přemýšlím, co s tím Cylindurem, jestli... Jo, počkej, my už neválčíme. Aha, my nejsme ve válce, what the fuck? No, ty nemůžeš, aha, okej. Okay. Dvě plné armády na obou stranách. No to jo, to jo. Ale tyhle armády... Stejně na nás nedodou. Ne, já uvidím, co budou dělat. Jako, tady bychom dostali... Kdybychom na ně zautočili, tak bychom pak dostali na kokos od tělen z těch dvou. Od tělen z těch dvou asi, ty jsou nejblíž. Co s tebou? Pojď založit tady tohle sto. Tak. Uvidíme. Uvidíme! Jak dlouho ještě budeš točit ten stream? A máme hodinu a tři čtvrtě. Kolik je hodin? Ještě tak půl hodinky. Ještě tak půl hodinky to vidím. Budou mi tam dělat bordel? No to ať dělej, ať tam klidně 10 kol dělej bordel, ale pak vyhraju, že jo? Pokud to chápu dobře. Je to tak? Nahoře mám jenom jedno sídlo, který se podílí na rituálu. Škoda, že je nevidím, no teďka. To zase přesunulo. Nájezd, dělej nájezd. Ne, moje intervence. No heleme se. Heleme se, snadná kořist. Okej. Okay. Přemýšlím, jestli to nevést tím Roklonem, ten útok. Aby získal zkušenosti on. Oh, on má praporce. A nazdar LG. Promiň, jsem tě přehlíd. Od kdy webka? Od tohohle týdne? Myslím. Jo. Hele, chodec. Chodce dáme někomu... A muhle. Zbuzuje strach. To dáme jízdě, ať zbuzuje strach. Velení dáme pěchotě a bonus k šelnímu útoku dáme jízdě. Tak. Výborně. Výborně. Jsem málem se vzdal. Nice. Pojďme doplnit. Ten nám vylevloval. Ať drží krok s Krogarem. Konečně jsem si na to taky vzpomněl, na tohle přepnutí. A pojďme mu dát hejno zkázy, tak. Dobrá. 9 kol, sakryš. Ještě 9 kol. Prodloužili mi dovolenou o týden, takže mám už 4. týden dovolený. Ale věř, že radši bych byl v práci 4 týdny, ty krásu. Hele, jako... Někdo by ti možná záviděl, ale já ti teda nezávidím, musím popravdě říci, protože 4 týdny
dovolený je... Ano. Je moc. Ne, to jsem nechtěl. Dobrá, blbče. Takže pochodový. Teďka je šance, že se stočej sem. Když se stočej sem, tak my se stočíme sem. Když budou pokračovat dál, což pravděpodobně budou, protože se chtějí dostat asi sem, tak postupně budeme uhlodávat ty armádičky, které budou bokem. Uvidíme, jak to půjde. Ještě tady máme Silendura. Ten by se mohl připojit brzy k ním. Co to je? Martek. Co tady chceme? Asi nevím. Asi... Co já vím? Asi obranu třeba. Nebo peníze jsme mohli vzít, to je jedno. To je asi fuk. Ne, počkej, co bylo? Tak, a další... To seš ty. Pojď sem. Walking Red. Já sebe taky ne. Je to hardcore už, ale zase vyřešil. Jsem si sociálku a pracák v Německu a brzy už budu o něco bohatější. A? To je super. To je super. Je dobrý mít všechny tyhle ty věci v cajku. Ať pak člověk nemá po pár letech třeba nějaký překvapení. Nebo nevím, jak to chodí v Německu, ale tady kolikrát o tom třeba nemusíš ani vidět a pak najednou jako, ha, surprise, dlužíte tolik a tolik tisíc. devítkový, to je krásný. A toho místa... Tak a... Proč ne, jako peněz máme dost asi. Kdyby náhodou nám utekli, ale mně furt přijde, že tady zautočí od moře ještě někdo, nevím, uvidíme. A jo. A zase tam. Jsem tě měl nechat karapisy tam, kde jsi byl v džungli a viděl bych aspoň, co se tam děje. Myslíš, že vyhraju kampaň? Hele, nevím, ale už... Teďka jsme se dostali dál, než jsem myslel, protože byla v podstatě prohraná jednu chvíli a pak jsme ji vyhráli. Dvakrát vlastně, ne? Nebo jednou. Temný elfy jsme porazili v té poslední závěrečné bitvě a... pak nám přálo štěstí vlastně, protože vznešení elfové přišli o sídlo a nemohli dokončit rituál. Já myslím, že ten let's play bude končit už dávno a on pokračuje. Takový nesmrtelný. Sociálku jako dávky na malé. Jo takhle, jinak to je stejný jak včera. Se to vají zaměstnavatel. No, jo, Kalabat. Tři tam zautočili hnedka, no. Tam rovnou útočej. Okej. Okay. Ale jo. Jenom možná se dopředu omluvím, jakože nebudu hrát třeba úplně ty... Záleží, jak to bude. Tady by bylo fajn se podívat na ty hordy a tohle, ale při tomhle množství Skavenů se to strašně seká a FPS jdou do háje. Takže ty bitvy, kde je fakt hodně Skavenů, asi budeme pokud možno vynechávat. Uvidíme. Karapisy s tebou se hnu... Ne, pojď sem. Čotok, no to víš, že jo, čotok. Tak, tebe vyřešíme tady. To asi nemá cenu, oni mi to stejně zbouraj. To je jedno, ale bude to naše území, to je hlavní. Kvůli tomu obřadu, jestli ho stihneme. Hleme se. Osamocená armáda. Ty jsou v Pochodovém, ty se tam nedostanou normálně. Co máš? Nech Krogara vést teďka útok, ano? Dobrně.
On to asi nebude nějak extra zábavný teďka, ale co se dá dělat? Jak teďka můžeme se tady zkombinovat hezky? Tady má jenom jednu armádu, takže ty máš kratší pohyb, pojď sem a ty pojď sem. Kdyby se chtěli protáhnout, tak je odřízneš. Nice. A my se pojďme zase lehoulince jenom takhle stáhnout. Tak, vlastně. Výborně, výborně, výborně. Pojďme do... Nikol? Taky přeji pěkný večer. Teď je o moc hezčí. Děkuji. Moc děkuji za donate. A my si zahrajeme Tropico 6. My si zahrajeme Tropico 6. Děkuji. Děkuji. Díky, Nikole. A bohužel to teda odložili až na 29. březen, myslím, že. Takže bude muset chvilku počkat. To nevadí, protože ještě předtím, před Tropikem, nám vyjde ANO. ANO 18, to si taky zahrajeme. Takže hezký večer i tobě, Nikole, moc díky. Doufám, že jsem koukal na Instagram, doufám, že si to užíváš na horách, jestli tam teda ještě jsi. Vypadalo, že jo. Taky tam tak sněží jako tady, protože my tady máme docela zasněžíno. A to nejsme na horách. A teď vůbec nevím, co chci dělat, ale budíš. Pojďme za mnou. Tak, tohle máme připravený. Sem ať se hejbaj, proč ne? Tam se budou postupně oslabovat ty jejich armády. Jo, ty už jsou teďka oslabený. To je easy peasy, no. Bude to trošku, nebude to tak... Byl jsi jet dneska? Aspoň něco. Je, bude Tropico 6. Kup to ještě teď a dostaneš první DLCčko zadáčo. Fakt jo. Já vím, že oni tam měli tu betu, že tam byla beta verze, ale to už je jako vyprodaný, myslím, že ve spoustě. Ve spoustě obchodech, nebo snad už úplně vyprodaný. Nevím, podívám se na to. Každopádně díky za tip. Tropico 6 bude, to bude sranda, protože jsem Tropico nikdy nehrál. Jaký máme čas? Hodina, 2 hodiny, 20:48. Já to chci dneska dohrát. Dohrajem to dneska, musíme to dohrát. Jinak co svátky, nebyla na tebe mumlinka zlá, nedala ti jen uhlí, ježišmarja, ne, vůbec. Ty bláho, ta byla až moc štědrá, jako. Razer, Black Widow. Oh. Úplná paráda. Mimo jiné teda. Plus mám od ní 16 GB paměti. Teda, no, 16. Takže... Jo. Oni chtějí mírovou smlouvu a chtějí po nás 3000. No, vzhledem tomu, že nevím, co kde jste a co ohrožujete, tak vám to dám. Pro jistotu. Takže... RIP Klan Mors, RIP Kvík Hlavober, no jo, no, to mě trošku mrzelo, ale ta série za Skaveny byla tak blbě rozehraná, protože jsem prostě za ně hrál tak blbě, že se hold nedá nic dělat. Že to dopadlo, jak to dopadlo. Zase. Tohle už přičítám na vrub počítači a ty obtížnosti, to hrajem na normál, pokud se nepletu. A ten počítač dělá kraviny prostě. A doktor dělá taky kraviny. Doktor teďka udělal taky velkou kravinu. A
No, tak půjdeš to, tak půjdeš vole v pochodovém, budete unavený v bitvě. Ach jo. Jsem se uklik. Kolik končí stream? Vypadá to, že až to dohrajeme. Takže musíme to dohrát. Musíme to dohrát. Tady byl někdo hodnej celý rok, já jsem furt hodnej. Jsem vždycky hodnej. Oni jsou takhle unavený, tak to je v pohodě. Takhle ně zautočíme. Jak to vypadá tady? Tady si úplně nejsem jistý, jestli na ně chci zautočit. To bude zajímavější bitva. Ale proč ne, aspoň to bude zajímavější bitva. Tak, pojďme na něj. Jako jo, ale... Ale ne. Ne, ne! What? My jsme přišli do Saurý kopí... Oh. Ty s náma byli od začátku. Ta jednotka s náma byla od začátku. Počkej. Oni jsou jenom sedmičkový, ten má devítkový, ale já vím to zbytečně komplikovat asi. Už není ryb, ale život jde dál. Aha. Kvík hlavober, dveře ber. Nebo co jsem to slyšel? Tak, co mi na to? Zautočíme na ně, na tuhle dvojku. Vitalita unavená, jsou pocuchaný. To by mohlo být, Trapped Agorenagar. Náš B tým. Možná bychom mohli ještě ukladná vražda. Mají nějaký hrdin? Nemají vůbec žádný hrdiny. OK. A jsme 20-20. To bude bitva. My si to zabojujeme, ale to bude taková jako, jako taková hlavní dnešní bitva, závěrečná asi. Doufám, tam přijdou ještě 20 armád chaosu, ne? Tak jo. Sice to můžeme dát automaticky a bylo by to hned, ale pojďme si ještě pro jednou asi v téhle sérii zabojovat. Protože tam je pak zbývá ještě jedna skavení armáda a tu dáme asi automaticky. To dá Krogar. Takže jo. $93,000, tohle za chvíli budeš mít milion. Hele, nevím, někdo mi psal někde na YouTube v komentářích nebo někde na streamu, když jsem to hrál, že to mám ne jako blbě rozehraný, ale že to mám jako strašně zaostalý, že on už měl 20 armád a 150,000 zlaťáků nebo co, tak jsem říkal, no tak to je hezký, no, tak si to užij, nebo co ti na to mám říct. Nazdar bouci. Zdravíme příznivce Zedismu, ano, vítej. Vítej bratře. Zedismus. To bychom mohli nějak využít na trička. Případně někdy. Vyznávám zedismus. Uvidíme. S tím by se dalo pracovat, ale. Ale to není hezké. S tím by se dalo docela pracovat. Jo, oni nás napadnou tady z boku. Mají artilérii? Jo, mají, tady mají. A tady mají kolo a tady mají tebe. My jim zničíme toho
toho nezničíme, on je 40-kový, to bude těžký. Ale je podsuchaný, to by mohlo možná jít. Jediný teda, nebo to, co my uděláme zde, je, že zautočíme okamžitě tady s touhle naší armádou, okamžitě zautočíme na ty jejich posily, které ještě nebudou sformovaný. Ani nebudou vědět, která bije a dostanou na budku. Máme u něčeho předsunutý postavení? Vůbec. Vy máte jaký dostřel? Vy máte dobrý dostřel, takže... Jo, to by šlo. OK. Bouci 159, vítej a díky za follow, vítej. Civilizace 6, moje série, jo. No, ale Zedismus, nebo spíš Zedariánská církev se teďka šíří i vesmírem v sérii Stellaris, v Megakorpu. Takže teď jsme dokonce ve vesmíru. Ježíš, já tady mám ještě skinky. To jsou věci. Chceme je sem dávat do tohohle ostrého souboje? Necháme je tady. A jízda. Přemýšlím posatý sem. Problém bude, že nás napadnou tudyma, takže přijdou jízdě dozad. Takže to úplně není ideální. Takže jízda to objede tudyma. Vy se uhnete. Vy se přesunete. Tak a Kroxigoři by mohli pokračovat tady v útoku třeba. Jaký koncentrovaný útok tady. Vy jste tady a ty máš zvíře? Ty bys to mohl vést, jasně. A Seeking, ty jsi taky bojovník. Tak, tím jsme všechno to. Takže to bude přímý útok sem. Tahle armáda se pak vydá sem do těchto míst, aby odřízla nebo zpomalila tuhle armádu a ti se pak to a... Určitě tak nedopadne, protože ty jsou blíž, ty jsou dál, takže... Jo. Takže takhle. Pojďme se vydat. Mimochodem, klávesnice je skvělá, ale má úplně jiné rozložení kláves. Má tady takový ještě postranní panel, kde jsou programovatelné makra klávesy M1 až M5 a já si strašně pletu s Ctrl Shiftem a tohle, takže proto je to takové velice neohrabané všechno. Ovládání všeho. Tak, vás přesuneme semhle, vy tady zůstaňte, vy se přesunujete. Dělej. Jap. Tak, a my to uděláme teda takhle. Vydám zase příkazy nějaký a necháme se... Vydáme se zase asi... Abychom se kochali. Děkuji. Takže zde máme tebe. Ty to prdni sem. Ty můžeš něco? Máš něco pro ostatní nebo máš jenom na sebe? To je ale na nepřátelé, to je sesílací. Nemáš, ty máš jenom na sebe. Ty jsi pěkný sobec, kamaráde. Kde mají svýho šlechtice? Nemají. Tady mají? Tady je nějaký, tak na ní zautoč. Tak, a ještěrko? Kde máme ještěrku? Tady máme ještěrku. Co to je? To ještě nevíme. Rozeběhni se. Jízda. Sem. Tam bude pěkně nahňácáno teda. To dáš bez problému, ne? To asi jo. Jako, my bychom to dali automaticky, jo, ale ona tam už pak asi nebude žádná taková jako pořádná bitva, víš, takže já jsem to chtěl zabojovat jakože
abychom se tak jako rozloučili. Jo, ale tomu Saurovi jsem nedal příkaz. Tomu Garnosaurovi jsem nedal příkaz. Za tohle, to děkuji ti. Děkuji ti. To levé křídlo je trošku slabší. Napravo je přeplněno. Kde máme jezdce? Moc velký chaos. Jo, a tyhle armády se střetnou samozřejmě tady, jak jsem říkal, takže vy se přesuňte semhle. Vy máte dostřel, vy byste mohli začít pálit na ně, máte dostřel. Takže vy se mi sformujete, dámy a pánové, tady slečinky. Slečinky! Formaci. Děkuji. Ještě nějaká jízda, to je všechno. Okay. Na levé křídlo. Letectvo, na pravé křídlo, Bastiladon, sluneční stroj, Simhle, Karnosaur, Simhle, co máme dál, krok, zuřivý Stegadon, Simhle, vy, Simhle, nelíbí se mi, jak v té dvojce, v té jedničce jste měli jedna armáda, druhá armáda, teď máte jedna armáda, a ty hrdiny a šlechtice to dá do jedné skupiny. Což je strašně... Ten je zde třeba. Proč je zde? A trapt boje teda... Trap je tady. Oh, šajt. Počkejte na mě. Počkejte na mě. Já taky bojuju. Ty jsi zde. Ty bys mohl dát tohle. Konečně, že? Ano, výborně. Tak, tady by to mohlo být. A oni jim nejdou pomoc. To je docela překvapivé. Jo, počkej, to jsou... To jsou naši kouzelníci! OK. Pánové, pojďme se sformovat. Strašný chaos. Ale ostatně jako vždy se Skavenama. Tak, a tady se bojuje znova. A tohle z toho. A vpřed. A na co? Na vás. Na vás. Na vás. Co je tohle z toho, havěť? Pojďme na havěť. Pojďme pálit na tohle. Práčata, ty nám budou dělat problém trošku. Pojďme sem. Proč ne, oni jsou tady takhle? Vy máte všichni příkazy. Jízda by to mohla dát čelně proti téhle pěchotě.
A zde máme ještě jednu jízdu. A kde máme ty naše drahé vůdce? Vůdcové? Jo, on je tady, to je náš vůdce. Ty jsi ale blbeček. Tak. A kouzelníky máme zde, kteří dostávají lehoulince na frak. Už nemáme manu. Pojďte sem. Hele, pojďme se kochat, je to vyhraný. Budeme mít ztráty, ale to vůbec nevadí. Au. Vůdce to tankuje? Jo, jo. Stej proběhne. Au! Wow! Haha! Au! Jo, katapulty. No, vítězství. Zbytky Chris. Počkejte. Se vůbec nezapojili. Krásné, hezké. Dvě plný armády Skavenů proti dvěma plným armádám ještěrů. Tohle nebyly plný armády Skavenů teda, ale i kdyby to byly, tak nemají šanci prostě. Tehle Kardosaur se rozhodl, že se vydá, že 48 zabitých mu nestačí a že chce zabíjet další krysy. Máš smůlu, ale kamaráde. Příště. Demolition Man. Z čeho jsou ty hamburgery? To je krysí baso, pane. Krysí, jo. Viděl jsi snad někde tady krávy? Demolition Man, to jsem taky dlouho neviděl. My mají problém, že ty jejich jednotky nám nic neudělají. 0, 0, 0, 3, 0, 1, 3, 0, 6, 0, 0, 0. Tahle jízda 213, what the fuck. Jako na vyšší obtížnosti by to samozřejmě bylo o ničem jiným, ale problém je, že vyšší obtížnost v téhle hře spočívá v tom, že počítač jako v podstatě cheatuje. Nebo má bonusy prostě navíc, že jo. To je stejný jako i v Civilizaci. Tam taky ten počítač v podstatě jako cheatuje, když je na vyšší obtížnost. A většinou to teda ale asi spočívá v tom, že člověk musí přežít těch prvních x kol a pak jakmile už získá nějakou pozici, tak nebo aspoň co jsem viděl různý série lidí, co to hráli na vysoký, nebo na ty nejvyšší obtížnosti, nebo na tu druhou nejvyšší, myslím, že nevím, jestli úplně na tu nejvyšší. Jaké pocity si nikdo neříkal, že úplně na tu nejvyšší, je to absurdní nějaký, nevím, to je jedno. Ale že prostě ten začátek je vždycky nejtěžší, tam plánujou fakt každý cokoliv, to je jak šachy, prostě je to naplánovaný úplně, což mě zase úplně tolik asi nebaví. Kolik tam bylo jednotek? My jsme měli 1600, oni měli 2100. Měli skoro 1700. Jsme přišli od 94 u Trapta a 28 u Goren Agara. Něco ti udělají, donutí tě spotřebovat mutici, to je pravda.
Já nevím teda, jakoby, jaká je pozice komunity v rámci jako Warhammeru na tady skavení armády, jestli to je jenom teda můj pocit, nebo jestli to blbě hraju za ně, nebo jo, ale že by přijel fakt jako vůči mnoha ostatním frakcím slabý. Zabili jsme obě armády. Co, to si pište, to jsme zabili. A to je krásný. To je krásný. Držte pozice. Jo, to mají všichni. Všichni nám vylevlovali. Hele, něco tam naházíme, ať se tady nezdružujeme. Něco tam naházíme za mnou. Tak. Ne, to jsem nechtěl, tak jsem to chtěl. Tak. Dobrá. Zbraně už rozdělovat asi nebudeme, to je zbytečný. Stavět asi nic nechceme, tady chceme ve Zlatlanu stavět, třeba, proč ne, tak budíš. Kdo se ještě může, ty se ještě můžeš pohybovat. Já bych chtěl jízdu, ty bláho, ale to je, tady jízdu nemáme, co? Nemáme. My máme jízdu tady, myslím, že jsou takových jeskyních. Žij, ano. Je to ještě, má to ještě jako smysl? A nebo? Jsem myslel globálně, ale tak to je jedno asi. Kolik ti je 6? Asi 7. OK, pojďme. Musíme to dohrát, než přijde Mumlinko. A tak na to mám ještě čas docela, ale... Intervence Skavenu zničená. Kde byla intervence Skavenu? Jo, na Lotern, nebo ten řád učenců vlastně. Jo, to víte, tam bychom taky mohli poslat intervenci. Pokud jsme s nima ve válce, teď si úplně nevím, jestli jsme. Jsme s nima ve válce? Neznámý klan Skavenů, stoupenci chaosu. Jo, ten tam řádí, ten Parchant. OK. Tak, jo, a vy jste zde? Vy jste mi přišli tady do rány akorát. Proč ne? Tak. Tohle dokončíme automaticky. Tak. Výborně. Tak, to jsme zničili. A co teď? Pojďme se tady rozhodit. A nechci, aby měl ten pohyb. Pojďme se rozhodit. Ten El Kalabat mě mrzí. SX Go, vítej a díky za follow. Vítej. Skaveni podlehli Zerismu. To teda. A vám asi dáme tábory a necháme vás tady, kde jste. Jo, to jsou oni, se kterými jsme dělali mír. OK. A s váma to dojdeme až semhlec. A naverbujeme jízdu. Tak, výborně. A? Silendura máme tady. Přepneme pro jistotu. Dáme další kolo. Uvidíme, co se bude dít.
to odklikáme. LG, díky, že se stavil, měj se hezky, užij si, cokoliv budeš hrát a zase někdy příště, čau. Septrome, vůbec nevadí, vydržel si dlouho, on ten stream už měl stejně skončit, v plánu jako by to bylo, ale když už jsme tak blízko, tak to prostě, dohrajeme. Takže moc díky a třeba někdy příště zase. Čau. Fikrik? Koho asi přefik? Jakou krysu? Ne, to byl ten goblin, jo? No. A bez tak krysu. Tak. Dobrá. Stoupenci chaosu zničeny. Mise byla úspěšná. Kolik oni to mají? 12 kol? My máme 5 kol. My vlastně budeme muset bojovat ještě nějakou bitvu, ne? Tam je, nebo co to tam je? Že jo? Že to tam je? Pojďme Krogarovi trošku... tu armádu vychangeovat. Co je tohle? Jako fakt? Já se tam s nima nedostanu? Zase Zandry? Zandry byl tolikrát zničený už. Pojďme tam jenom ze srandy. Čau, já jsem Krogar, jak se máš? Ach jo. Jdeme. Ještě ale vybojovat závěrečnou bitvu. Je tam bitva, co? Je tam. Já jsem si říkal, že to nebude tak jednoduchý asi. Tu intervenci tomu řádu učenců, sakra. Proto Krogarovi trošku vylepšíme armádu. S tou armádou, s kterou je stále, tak s tou je pomalu od začátku té série. Neskutečný. Když mě to nebaví vždycky aktualizovat ty armády. Prohazovat ty jednotky. Ach, ta logistika. Koukám, že piráti ze Sartosy se rozhodli neútočit. Hele, oni dokončili rituál, Krysy. Výborný. Mi neříkej. Tam nevidím. Budeme sice v pochodovém, ale to vůbec nevadí. Pojďme mít co nejmíň ztrát, to je... Zase! Prokletá to pozice. Kde oni mají to sídlo? Tady, že jo? Sartosa. Okay. Roklone. Okej. Krogare. Čkej, můžeme tady něco naverbovat, když jsme tady? Kroxigory. Těch máme víc než dost.
Ne, já potřebuji chrámový stráže nějaký. To se akorát hodí teda, že jsme přišli od toho jednoho, to je v pohodě. Jízdu možná prohodíme, on má jízdu... 1, 2, 3 a tady máme 3, ok. Nic, jedeme tam se všema. Nějak to nakombinujeme. Čok to káš. Co ty jsi zase zač? Ty jsi tady, aha. Nic. Technologie. Co je tohle? Diplomatické vztahy se vznešenými elfy. To už nám asi nepomůže, hele. To už nám asi nepomůže. Růst. Příjmy z obchodu, proč ne? Jo. Co s tebou? 4 jezdecký, 4 velký, velká pěchota. Kroxigory nemáš. No, tak, výborně. Co můžeme? Tohle, ok, to nevadí. Tak, jdeme. Já si ještě teďka v rychlosti odskočím na záchod, když proběhne kolo. Jestli se to... Dobrý, v pohodě. Tak jo, za chvilku jsem zpět. Nově nabité znalosti. Na 10 kol magický rezervy plus 20. To je fajn, jestli se to počítá, ale do té závěrečné bitvy to nevím, ale proč ne? No, ono v podstatě už nemusíme verbovat tady nic, ale tak proč ne? Dobrá, tak, tady chci tebe, kamaráde. Takže... Čeho se zbavíme? Karnosaur na 5C. Stegadoni na 5C a 6C. No, jasný. Takže... Krogary. Určitě dostaneš tohodle. Co za co prohodíme ještě? My nemáme s Krogarem žádnou jízdu. Přemýšlíme si nevyhodit jezdce na Teradonech. Jo, máme to, jsem blbej. Máme jízdu. A určitě. A to je asi všechno, ne? Ty rohatci jsou lepší než jízda chladnokrevných, mám takový pocit. Takhle. Jak to, že ten trap má tak dobrou armádu, to teda nevím. Kroxigory máme. Tak. A... Dobrá, to jsme na 20. Stegadony by to chtělo, ty máme ještě obyč. Ale ty už nic nemáš. OK. Hmm.
Ještě ti vylepšíme tyhle ty. Že bychom místo jednoho Stegadona dali, jo, hele, to bychom mohli. Místo tohohle Stegadona dát jedno toho Karnosaura. A jízdu necháme takhle, jak máme. Co ty Teradony? Těm asi nejsem úplně jistý. Jestli tam nedat radši jízdu. Ne, necháme to takhle. Necháme to takhle, oni se hodí na ty artiléry a podobné věci. Tak, dobrý. A to bychom tady asi mohli nechat. Vás rozhodíme takhle asi. Víte co, necháme to takhle. My vám máme, ještě mám takový pocit, nějaký čas, než se pustíme do té bitvy, tam je snad nějak teleportovat, ne, nebo něco takového. Počkej, co máš ty? Nic, ok. Dobrá. Tři kola zbývají. To odklikáme v podstatě asi jenom. Odklikáme a tak bude bitva. Bitva bitev, která konečně zakončí tenhle let's play. Ať tak či tak. Sláva, díky bohu za ty dary. Proč ne, kamarádi? Tak, Zlatlan, co kdybychom ho konfederovali, dá se to ještě? Nedá se to. Já vím, můžeme mu zaplatit, ale asi na to prdíme. Tak ještě trpaslíky je to. No, trpaslíci jsou ještě rozjetí a pak je teda jako spousta takových těch utnutých sérií, no, bohužel, ale hold. To asi nebudeme dokončovat už. Trošku nám tam zůstaly temní elfové, Tomb Kings. Jako temní elfy jsem oficiálně pozastavil, to jo. Tomb Kings jsem neoficiálně pozastavil. Ale to už prostě... Vracet se k tomu asi úplně nemá smysl. Ale trpaslíky by to chtělo, no. To bych docela rád. Neděje se tady fakt jako něco? Akorát jsem to měl teda tohle zabrat s tím layoutou. Co kdybych najal nějakého šlechtice ještě? No to bude příští kolo už. Já to chci zajmout tady všechno. pojďme to ještě najmout tady. Tak, pak to zabereme.
Ještěři byli docela fajn. Jako série, ale... Jsou dost silní, no. Takže proto to asi bylo fajn. Je to silná frakce. Jedna z nejsilnějších asi. Jedna z nejsilnějších. Achievement. The great warding is restored. Energy flows unhindered through the geomantic web. But the vortex remains in peril. The horned god of the rat spawn threatens to pierce the mortal veil. Forces gather on the Isle of the Dead, where the greatest battle of our age will be fought. Je trošku mě překvapilo, že... Treacherous Grace here Skaven assemble at the Eye of the Vortex, my lord. Their bid to summon the Horned Rat must fail. Attack and gain control of the vortex yourself. Že vlastně tím hlavním nepřítelem jsou ty krysy. To mě trošku překvapilo. Buď jsem na to úplně zapomněl, anebo... OK. A nebo nevím. Kubo, sobota, myslím, že bychom měli. Jako... Chtěli jsme to s Mumlinkou společně. Ten stream, a Mumlinko byla ale nemocná, už je to ale lepší, takže snad jako v pohodě bychom to mohli společně dát. Takže sobota 18.00, GeoGuessr bych to viděl. Ochrana je obnovená, ale zničili jsme kvůli tomu půlku světa válkou? No jasně no. Tak to bývá. Mír byl zachován. Zemřelo jenom 50 milionů lidí. Dobrá. Teď abych vybral toho správného tady Krogara, že jo? No až na to Karnosaura a na tohle máme všechny zlatý. A skoro všechny na devítkách teda. Možná bych to měl uložit, co vy na to? Jo, na to nejde uložit. Fuck. Minus 500? Jak to, že jsme minus 500? To je dobrý, tam jenom... Je to jako... To jsme my? A to jsou oni? Quick. Tyrion, Malekith. Jsou proti nám, jo? Všichni. Proč se do toho štve Malekith, když je mu už je to předplatný? Ach, jo. Mapa zase tamta. To tu nejseš? Ajajaj. Mapa stejná, myslím, že. Což ti mám odečíst 500 bodů za neúčast na GeoGuessru? Dobře. Dáme asi hnedka, ne? Jedle taky nebudeš? No tak pánové. Co máte v sobotu lepší na práci? Než koukat na stream. Ve 20.00 přijedeš. To je teda podlá zrada, to teda je. A teď nevím, co myslíš, Ondro. Jestli to, že nebudou na GeoGuessru, anebo to, že proti nám stojí
takováhle aliance. Nevím, čeho se bojím víc. Jestli těle dvou katapultů, anebo těch šípometů, co mají oni. Ta aliance, OK. Mám okej pocit, my se nemůžeme... Bouci, o nic důležitýho, důležitý je právě teď bitva. Závěrečná bitva. A tady jsou Skaveni, ale odkud přijdou znešení elfové. Je vtipný, že nám jde vlastně o to stejný, ale bojem proti sobě? Přemýšlím, kam poslat ty letce. Chci zničit ty katapulty jejich. My musíme útočit, my nemůžeme bránit. Střed? Středem? Chceme středem? Nebo chceme jít radši tudyma? Třeba mám, aby někdo nepřišel tudyma. Je teda blbý, že jsem nevzal víc chrámových stráží, místo ještě těle. Ale, hold. Jsme tak dlouho spolu, že nemůžeme zradit věrnost Krogarových jednotek. To jsou Krogarovy oddíly, které s ním byly od začátku. Tyhle doslova teda. Krogar by mohl vést útok. Jízda by se mohla protáhnout středem. Teoreticky. Kroxigory? Kroxigory necháme vzádějc, protože já mám takový pocit, že to nebude úplně ideální. Nazdar Hambaládo, vítej. Vítej. Přijdou ze stejného směru jako ty, tak se zakopej na vrcholcích, kde jsou teď Skaveni. Jo, takhle, okej. Máme tady intel od Zvida. Špionážní zprávy. Mají tu? Nemají tu. Mimochodem, jak jsou na tom rychlostně? 50, 75, okej.
Ne. Zamkněte se. Že by? Už jo, okay. To by mohlo jít, to by mohlo jít. A chrámové stráže, vy se přesuňte zatím sem. A Kroxigoři. On tam není moc místo. Zatím tady nikdo není, na to počkáme až v boji. Tak, a jo. Musíme zaměstnat tyhle střelce. Hlavně se přesunout rychle na ty katapulty. To by šlo. Jo, tady je! Jsem si ho nevšiml. Čivo. Rohatá krysa. Ono, problém u Skavenu je, že oni dost často rádi utíkají a pak se zase vracejí. Měli by přicházet po vlnách, takže docela v poho, hlavně neplýtvej střelivem. No, střeliva. Střeliva v pohodě, spíš tohle. A pojďme se sformovat. Au, víš, to říkám. Ují! A oni zase stojí, ty moje jednotky. A nic nedělaj. Dobrá. Ale prosím tě, v klidu, jo? Rohatá kryso. Doufám, že se nebudou vracet už Skaveni, to by nebylo hezké. To je všechno? To jako zase je takový až moc lehký, se mi zdá, no.
Regina stráže. Jo, počkej, to není omezený. Aha, já myslím, že to je omezený. OK. Jo, teď jste pochopili, že se tudy má nedá jít. AI Pathfinding, výborně. To je fakt všechno. To je trošku zrada. Nemáme toho. Kde seš? Ratoku. Ty seš tady, no výborně. No proto. Jo, tady ho máme. Teď už budeme muset dávat trošku pozor. Co je tohle? To jsou stíny. Jo, regen na cooldown. Komu to dáme? Asi tobě. Tak, ty dáváš buff, tobě ještě počkáme. Ty se mi protáhneš zde. Chrámové stráže zatím, budeme držet některé jednotky v záloze, protože úplně není asi ideální si je unavit. Ty mý jednotky to tam zvládnou, si myslím. Jízdu možná pošleme. Jízdu bych možná poslal. Pojďme poslat jízdu. Když tam je míst... Tady máme docela dost toho. Co to bylo? Jo, to jsou stíny. Zpět. Au. Druhá vlna Chris, what the fuck. Proč ale Krogar nebojuje. Jo, oni tu mají... Ne! Ratoka ne! Wow. Jízda tam dostává těžce na kotel.
To ne. Ne! Ne! Kde? A je. Tři jesty zbyly, výborně. Je to sare to. Šajt! Zpět. Ty na něj. Okej. Malekith mi tam dělá trošku bordel, ano. Ale Krogar si s ním poradí. Ne! Ne. Zrovna... hejbnul. To není dobrý. Okej. Ale to funguje na oba. Dobrá. Zajímavé. Pojďme se stáhnout. Bouci v pohodě. Já nic neříkám, já vím, že by tam dělal bordel. Já to vím. Tam už není co léčit. Tady je co léčit. Hoši, přidejte. Vy taky. Já vím, že jste unavený. Já vím, že už to bylo hodně. Samí ušáci tady a krysy. Já vím. Ale hold prostě. To musíme ještě zvládnout. Ostatní hrajete někdo The Lord of the Rings Battle for Middle-earth 2. Hele, kdysi jsem to měl. Kdy přijde ta hlavní posila? To mi přijde dozad, ne? To bude krásný. Pojďme se jakž takž nějak sformovat.
Nazdar, Acer. Prej samý ušáci. Je to docela OP, no. Nevím, jestli to je... Jo, třeba by mě zajímalo, jak je to v rámci jiných obtížností. Jestli prostě třeba na vyšších obtížnostech tyhle kouzla nemáš. Jo, nebo jak to je. Oni se hlavně aspoň trošku unavěj, ale spíš zdrhnou. No, ale to musí přijít ještě jejich special armáda, to jsou jenom základní jednotky, to jsou jenom kopijníci a námořní stráž, nebo lučišníci, jenom lučišníci. Musí přijít ještě jejich elitní jednotky. Stejně jako temný elfům, ne? Kdyby nebyli tak OP, tak by to šlo vyhrát těžko. Spíš bych to viděl jako, že máš jenom omezený počet nábojů, jo? Že to můžeš použít jenom omezeně krát a musíš s tím šetřit. Já jsem právě myslel, že to také, proto jsem to hnedka nepoužíval. A pak jsem říkal, aha, tady nejsou ty čísílka. Tady nejsou čísílka. Můžeme vylečit tebe? Samozřejmě, že můžeme, proč bychom nemohli, že jo? Takže takhle to jako skončí, nebo přijdou ještě ty jejich další jednotky, nebo? U temných už vůdce přišel, tady jsi nevšiml, no Tyrion nepřišel ještě. Ale jo, u temných přišla ta jejich základní armáda, tohle, vydali se kupředu, tak jsem si říkal, jako co je, to je všechno. A v zápětí se tam objevila ta jejich lepší armáda, ale... Ty mizej ty regimenty, oni ani ke mně nedojdou, oni ani jako neodcházejí pryč. Tenhle odchází teda, tenhle zmizel tady úplně z ničeho nic. Jo, aha, protože nevidím. Objeví za mnou, ne? Kroxigor to... Teda Kroxigor, Krogar. Sidasa. Tady máme, no hurá. To je nějaký buglý, ale. To je nějaký buglý, anebo je to nějaký divný. Je to nějaký divný. Tu jízdu musíme zničit asi spíš. Oh! Zrada. Na jízdu to nemělo účinek?
Tady jste se hezky seřadili. No prosím. A ty kouzla máš díky víru? Ty kouzla se mi objevily po tom, co jsem porazil Skaveny, takže asi jo. Střelce hlavně. A je to docela účinný. Je to docela dost účinný. Jak tihle hnedka získali morálku, viděli svoje jednotky. Co ještě můžeme vyléčit? Už to neléčí. Jaký střelce? Asi tak. Už to taky neléčilo. Léčilo to ještě. Jo, vyléčilo, vidíte to. To je straš Ferixu. Wow. Hlavně proč jdou pomalu? Zkusíme znovu tyhle jezdce, dračí prince. Oni jsou... Nemají nějakou imunitu, nepíšou. Oni jsou jenom hrozně silní. OK, jenom hrozně silní. Abych měl víc času na sesílání kouzel, to je pravda, no. Asi to tak. Stejně to bude boj trošku ještě, protože... Drak a princové a Tyrion. Au. Není úplně ideální asi. Au. Wow, hezky. Kde je Tyrion? Proč na něj neutočíš, sakryš? Schytali trošku i naši, lehce. Nevadí. Drobku, pojď tam taky se podívat. Jo, vidíš to, já jsem zapomněl ještě na ty. Na Skaveny.
Karnosauři se nám nějak rozutekli. Nějak nám zuřej. Tebe potřebuji vyléčit hlavně. Ale to se počítá jako jeden. Dobře. Budeme to počítat jako jednoho. Sauří kopiníci jsou naštvaný. Hele, vyléčíme vás oba najednou, jo? Tak. No vidíte to. No vidíte to, jak to jde. Dobrá. Že by byli nejradši doma? To jo, no. A je. Sauři, vy to máte daleko? Bouřnou haviť musíme tady sejmout. Ta bitka je taková výbušná a zdlouhavá, trošku. Výborně. Ty dva zmizeli tady. Štve mě ten ratok, že mi zemřel. Ten Malekith to mě naštval teda, jako fakt těžce. A ještě můžeme vyléčit. To víš, že tady noční běžci, nebo myhotaví běžci jsou. Okej. Už se nám to tady nějak začíná probouzet. Takže, dámy a pánové, pojďme do toho. S chutí, úsměvem a porazíme krysáky. Ty pojď na tohle parchanta, ty pojď na tyhle parchanty.
Já jsem ještě nehodil bomby mimochodem. A oj. Kolzouby. Drobek. Drobku. To úplně není ideální. Zajít do pěchoty. Drobku. Jízda. Ta jízda je úplně v háji. Držme se teďka zatím. Ne, víš co. Drobku. Pojď zastavit tohle, protože to by nám udělalo paseku v pěchotě. Takže my to zastavíme tady soubojem. A Krogar může jít vpřed. Mimochodem, kde je jejich vůdce tady? Neblokuj ho, Stegadone, sakra bloky. To je samý blokování tady. Au. Au. Já to tu joj. Wow. Wow. No, na to nemá cenu. Tohle, miltaví běžci jsou pěkný parchanti, protože oni, jak můžou střílet za běhu, tak zdrhaj a zároveň střílej, takže vás pěkně zmasakrujou. Jo, a zmasakrujou mi tady moje letecké jednotky. Činí to? Ještě si připraví na poslední steč? Neslyším vás? Victory! Můžete pustit bomby. Tak. No. Není, je náš. Edge. Vítězství. O, je velký ten Stegadon oproti tomu Karnosaurovi teda. OK. Hrdinské vítězství. Je ta doba! Juhu! Skavenská armáda, pohůnci z rady se lámou a prchají, kvičí před tvými udatnými legiemi. Jejich plány jsou zcela rozdrceny. Geomantická síť hučí energií a směřuje mocnou vůli slánských čarodějných kněží do velkého víru. Velké očarování je nejmocnější prací elfů, přesto však jsou elfové obyčejnou otrockou rasou. Není divu, že jejich práce obsahovala chybu a že nepřátelé chtěli této chyby využít ke sužování světa. To vše bylo vepsáno ve velkém záměru prastarých. Také v něm bylo psáno, že bude ve služebních... co? Že bude na služebních prastarých, aby pod tvým vedením provedli velkou ochranu a přinesli řád. Geomantická energie obklopuje vír, opravuje nejhorší anomálie a ukotvuje jeho moc na věčné časy. Další krok ve velkém záměru je dokončen na síly chaosu, výradostí v prázdnotě bez konce. Paráda. Paráda. Jako ty kouzla byly dost... OP. Znešený elfy jsme vlastně zabili ještě dřív, než přišli. Zničili. Jsme s nima skoro nebojovali, že jo. Skaveni, tam se ukázalo, jak ty Skaveni byly vymazaný, jak... to pravý křídlo jsme vůbec neviděli. Ty dva regimenty bouřný havěti a... Ne, to nebyly bouřní havěti, to byly... Co to bylo? To byla jiná jednotka, nevím teďka už, co to bylo. Ale... pak
pak tam byl ještě ty mihotaví běžci. Tak ty tři regimenty jsme vůbec neviděli, nebo já jsem si jich nevšiml. To bylo skavenský úplně. Vyloženě skavenský, to bylo super. Ale nevím, no, možná to mají udělat, nebo měli udělat, jakože ty kouzla můžete buď to použít omezené množství, anebo že můžete použít jenom v určitém rozsahu, dosahu, jo? To znamená nějakým dosahu kolem toho svého hrdiny třeba. Protože takhle šli a já sypal. Přišli jsme o rohatce a ratoka, no, ty bláho, zrovna ratok. Kdybych o něj nepřišel, tak ten udělá stejnou paseku jako ty, no ne stejnou, ale udělá slušnou paseku. Hurá! Read it in the stars long ago. Now the next stage can begin. Commence the purge. Co prosím? Čistku. Jako od sil chaosu, anebo od všech ostatních? Zvítězili jsme. I přes snahu tvých nepřátel tvá vůle zvítězila, velký vír je v bezpečí. Tvůj triumf zajistil, že žádný nepřítel již neohrozí velké kouzlo, které chrání svět před silami chaosu. Vykoupej se ve své slávě. Dobře. Vždyť nepřátelé padají k zemi. Sláva vítězi. Nyní se můžeš pustit do nové kampaně třeba s novou... Dobře. V dobývání a panování ve své říši pokračovat, přestože vír již nehraje roli, válka pokračuje, pořád ještě je nutné zničit nějaké rivaly, dobít území a dosáhnout dokonalé nadvlády. Ovoce tvého triumfu nad velkým vírem ti k tomu dopomůže. Odejdi nebo zůstaň, je to na tobě. A jo, bylo by fajn ovládnout celý svět, ale asi někdy příště. Slánský kněžský mák, achievement odemčen. Děkuji už mi se jako... A nebyly ty hvězdy od Skavenů? Těžko říct. Nicméně, to je taky ten důvod, proč Gandalf se často bojů neúčastnil, protože jako kouzelník by měl... No, to mě vždycky strašně žralo na Gandalfovi, že takový kouzelník, já jsem to nikdy nepřečetl celý, takže nevím úplně. Ale v těch filmech mě vždycky dožralo, že prostě on je tak velký mák, jo, a kouzelník a všichni jsou z něho. A za ten film jako toho moc nevyčaruje. Já vím, že on byl jeden z těch pár čarodějů, ne, který tam byli, on, Saruman, vlastně i Sauron byl vlastně jeden z nich, ne, nebyl? Něco takového, ale že prostě jako člověk by čekal, že bude metat ohnivý koule, ne, že regiment skřetů se vypaří a... Ne? Tohle jsem četl, že předlohou Gandalfa byl Krakonoš. Jo, to psali někde, ne? To bylo hrozný. To nevím, jestli byla pravda teda. Počkej. Jsme byli tady. Tady jsme byli. Jsme byli jaký rosto, no. Tak se to tady vyčistilo. A no, nakonec jsme přišli o tyhle území. No jo. Výdaje. 4 miliony 876. Tisíc. 156 vybojovaných bitev. Počet osobně vybojovaných. 35. Vítězství. 122 vítězství. To tady není. Jo, že tady není. Jo, tady je celkový počet bitev, tady je osobně vybojovaných. A že tady není vítězství v osobně vybojovaných bitvách a v automaticky. To by mě zajímalo.
hrdinové, počet najatých hrdinů, akce hrdinů. Hezké. A Urusy mají symbolizovat Afričané, Tolkien byl a je rasista. Super, dobrou noc. Děkuji, Drizde, měj se hezky. Dobrou noc. No to je právě to, co si taky jako říkám, Acer, že si jako úplně nemohli tak nějak jakože dělat, že tam byly nějaký důsledky, následky, že jo, a tohle to, ale... je to podobný jako, když byly jenom původní Hvězdní války, epizoda 4, 5, 6, tak Darth Vader, že jo, byl jako největší padouch, největší záporák, největší boss v celé galaxii. A vlastně nikdy v žádnom tom filmu nic jako nepředvedl v podstatě. Až vlastně v předchozích, v prequelech jsme viděli a hlavně v Rogue One, že jo? Nebo když nepočítám Expanded Universe a tyhle ty věci, tam toho bylo až, že jo? Ale jako v rámci filmu, myslím. You shall not pass. Dobrá. We shall pass a navrátíme se do hlavní nabídky, tak to bylo, titulky, to byla kampaň za, jo, tam byly vyfocený všichni, jsem si nevšim, můžu to vrátit, hej, máme celý tým, my máme za sebou konečně za sebou máme ještěry, hurá. A někdy snad takhle doděláme i ty trpaslíky. Sláva. A jo, to bude ode mě na YouTube všechno. Pokud jste sledovali na YouTube, díky za sledování. Ať už tohle dílu, sakra dlouhýho dílu, tříhodinový díl. A celý série. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.